Jo. Vypadá to, že dnešní deštík zavinil, že se nám nikdo na začátku nepřipojí. Proto si půjdu jen tak po lehonku. Pro lidi, kteří se na to budou koukat po uložení, standardně bych popřál hezkou neděli. Zdravím vás, přátelé. Dneska byl ten nástup nějaký pomalejší. Už jsem měl strach, že se nám to dneska nikdo nepřipojí. Standardně bych popřál hezké nedělní dopoledne. Bohužel dnes, jak vidíte sami, je to deštivý dopoledne. Ale jak jsem sliboval, nevynechám ani když bude pršet. Takže jsem vyrazil do terénu i s deštníkem, abych vás neochudil o skvělý zážitek procházky po bleším trhu. Koukáme se na bleší trhy u Elektry. Otevřeno naprosto každou sobotu neděli. Pro návštěvníky od 6 do 14. Pro prodejce od 4 do 16. Vidíte sami, procházím místečkem, kde nemáme žádného prodejce, protože nás už dneska po třetí skropilo. Prší u nás, samozřejmě prší, už jsem to říkal. Zdravím až do Dortmundu. Věřím, že u vás máte hezčí počasí než tady v Praze. Nevím, co vše jsem už řekl. Praší trej olej, který už jsem řekl, otevřeno jsem řekl. Ahojky. Prosím pěkně. Zdravím do Albrechtic. Vy už snad u toho sedíte a čekáte, až to zapnu. Přátelé, Blaši trej olej, který vstupné 20 korunka pro pěší přes turniket. Pro auta 70 korun parkovné pro osobák na celý den. 100 korunka pro dodávku. Já to tady takhle proběhnu, ten začátek, protože to máme dneska opravdu, vidíte sami, když už je vystaveno, tak je přikryto. Takže vidíte to, ano, ano, pamatuju si ze včerejška. Přátelé, je to dneska smutný, nikdo se nám tady dneska neusmívá, teda skoro nikdo, ahoj. To buďme rádi, že zatím jenom prší. Včera se nám tady Prahu prohnala pěkná smršť. Já to takhle proběhnu tady. Víte, i když je tady málo lidí, pardon. I když je tu málo lidí, tak i tak se špatně prodírá, protože ty deštníky, ty nám tady dávají pěkně zabrat. Víte, dneska to bude asi samej igelit. Tak uvidíme, snad z toho něco budete mít. Pán zřejmě přišel později, takže zopakuji. Koukáme se na bleší trhy Praha, ulice U Elektry 7. Otevřeno naprosto každou sobotu neděli. Děkuji. Víte, dneska mě budete schválně dráždit, že u vás je sluníčko, když my tady máme takhle deštivo. Já už jsem dneska po druhé vytáhl deštník. Myslel jsem si, že to dám i bez něj. Bohužel, vidíte lidi. Lidi mohutně přikrývají, takže jenom abych vás vyloženě neochudil a koukám, že nám tamhle něco hoří. Já jsem si říkal, že cítím něco spáleného, tak se to večer asi dozvíte ve zprávách. Koukám znak Mercedes, co si ještě nikdo nevyzvedl. Minulejška.
přátelé, já půjdu takhle rovnou do Včka, abych vám ukázal, jak to vypadá tam, protože se ten deštík začíná rozjíždět, aby bylo vůbec co prohlídnout. Hlavně pro ty z vás, kteří mi včera psali, bylo to velmi příjemné zjistit, kolik těch lidí je vděčno za to, že to můžou vidět aspoň takhle. Já počkám, až mi lidi projdou, ať tady někoho nesestřelím. Tak. Prodejce nechal strašný bordel, to ještě budu zjišťovat. Dopak to byl. No jo, sluníčko. Traplice, Uhersko, Hradišťko, to ani nevím, kde je. Závidím vám, sluníčko, závidím. Tak, přátelé, prohlídnu to tady. Dvůr Králové. Včera bylo úplně úžasně, včera nám tady lidi omdlívali dokonce. Jak už jsem několikrát avizoval, pro lidi, co odjíždějí, je to masakr. Ahoj, ahoj. Je to opravdu masakr, protože... Pana, vidíte sami, ukázal bych vám povlečení, ale bohužel. Lidi to schovávají před tím deštěm. Musíme doufat, že nám pršet přestane. Jinak z toho máte úplný prd. Takže včera teplotní, totální masakr. Byli tady zákazníci, kteří se odsáď dostávali i přes víc jak hodinu. Rád bych řekl, omlouvám se, udělám s tím něco. Přátelé, tak teď nevím, kdo z vás mě kterou dobu ještě viděl, ale mám takový pocit, že ten požár asi bude mít něco společného s nějakým tím vysílačem. Protože přestože jedu na data, tak se mi už podruhé objevilo spojení přerušeno. Tak já počkám ještě chviličku, protože zase lidi říkali, že když se obnovuje spojení, takže vám to zrní. Snad už to bude teďkom lepší. Je to jenom technika. A tak jako Prahu položí 2 cm sněhu kalamita, tak koukám, že troška deště tomu tady taky asi vadí. Chebu polojasno. Opět tiše závidím. Přátelé, kteří přišli až nyní, koukáte se na bleší trhy u Elektry, na Praze 9, u Elektry 7. Otevřeno naprosto každou sobotu, neděli. Pro návštěvníky vstupné 20 korun přes turniket, 7 parkovné. Pro prodejce, koukejte, takováhle krásná postel. Bylo by dobré ji koupit ještě dřív, než celá zmokne. Doufám, že nám to pak tady lidi nenechají. Ale dneska si teda speciálně natočíme, co tady máme za prodejce, aby to nedopadlo jako včera, že nám tady včera nechali pomalu celé auto nábytku. Skončil jsem u vstupního, takže pro prodejce. Prodejci máme pěší prodejce, ti mají místo 2x3 metry za 150 korun. Prochází přes turniket, platí na pokladně na turniketu. Prodejci autem, osobní auto 400 za místo 5x5 metrů. Máte tady prodejce s dodávkama, kteří si berou 2, 3, 4. Dokonce ten vepředu si bere i 8 míst. Zdravím do Znojma. Všichni mi to píšete, jak vám tam krásně neprší. Tak doufám, že trošku toho deštíku přijde i k vám. Potřebujete určitě zalejt zahrádky. Vidíte, super cena, polštář za 250 a všechno ostatní schované. Dneska tady výjimečně máme i nějaké ledničky, takže zdrav. Takže zeptám se třeba tady, a vidíte, tady máte přímo s cenou. 1000 koruna za tuhle malou. Tady ta větší za kolik? 1200. Včera jste neviděli žádnou, takže jenom pro představu 1200 za větší lednici.
pneumatiky dneska ku podivu na skoro stejném místě. Tak jak jsem na začátku avizoval, koukám, že se dívá čím dál víc lidí. Chtěl bych se omluvit, když za to nemůžeme, ten malý mrazáček. Vidíte to, když to stihnete takhle rychle, tak se tam stačím i zeptat. Tak, hele, zeptám se, máš malý mrazáček tady? A ten je za kolik? Za litr. Za litr? Takže paní Lucie, je malá, no. Malý mrazáček za litr. Tak, děkuju. Když to takhle stihnete, ahoj, tak vám stačím i takhle odpovědět. Nebudu se vracet velký kus vždycky zpátky, ale když to půjde, udělám to. Hlavně bych chtěl pozdravit všechny lidičky, kteří nejsou schopni přijít. Včera jsem teda koukal, jak paní píše, jak je strašně ráda, že může aspoň takto virtuálně projít Blešákem. Zdravím, chlapci. Tady máte kola, takže se jen tak běžně podíváme, co tady máme za kola. Chlapci, máte nějaké představy o cenách? Co, tady tohle modrý třeba? 800. A tady to bílý? 1500. Takže jenom pro představu, přátelé, ptáte se na kola. Opakuju, prodejce nenajdete vždy na stejném místě, kdyby ještě dneska někdo chtěl přijet. Tak úplně na samém konci Blešáku, u zadního bufetu, místo V29, kola máte tady. Já to projdu druhou stranou, vidíte standardně, neděle, špatné počasí, celá třetina zadního sektoru je prázdná. Je to už standardní tohleto v tí neděle. Jakmile trošku špatné počasí, tak tady těch lidí moc není. Bývalo to tak, že když bylo i super hezké počasí, tak tady lidi nebyli, protože všichni zmizeli na chaty. Pane Bože, aby ten deštník tak rád sundal, bo se tady tak špatně vyhejbá. Dobrej. No ale tak snad z toho dneska aspoň něco budete mít. Pokud si někdo všimne něčeho zajímavého a budu ještě pořád blízko u toho, rád se vrátím. Koukám, že jsem si dneska neotočil hodinky, takže s tím malinko zatřepeme teďkom, abych si to otočil, abych to zase mohl hlídat. Tady vidíte nářadí, mají to pod krásným deštníkem, takže tady nemusí mít strach z vody. Ale ne vše. Vzduchovka, minule se mě někdo ptal, tady vidím vzduchovka za 1300, takže když někdo bude koukat ubrusy, jak je myslíte ubrusy, před chvílou jsem tam byl u stánku, mají to přikrytý, včera jsem ukazoval dva ty stánky, mají tam klasické vixlajvany a už vám neřeknu dneska za jakou cenu, ale když se kouknete na včerejší video, máte tam dva ty prodejce. Máme tady dalšího prodejce s ledničkama, pračkama, uděláme na Mátkově. Zdrav, hele, za tu Whirlpoolku stříbrnou. Dvojku za stříbrnou Whirlpoolku. Pak třeba dáme tady půl na půl candy za 1500. A na co se ještě podíváme? Co tady máme? Myčku, nebo co to je? Myčka. Ta je za 1800. A klasické automatky? Tak přibližně kolem 2000. Záruka předpokládám 3 měsíce jako u všech. No, takže vidíte, přátelé, dneska zrovna tady máme i ledničky, i pračky, i takovouhle mini potvoru. Ježišmarja, to je hezký. Co stojí ta mrňavá? 1000 korun. To jsem ještě neviděl, takhle malou automatku. To bych si myslel, že je hračka. Takže přátelé, dneska jsem natrefil na ledničky, snad jsem uspokojil některé z vás. Se tady prodírám brutálně mezi deštníkama.
Dneska je to souboj tady. Spousta věcí, jak vidíte, přikrytá, takže ani nemůžeme ukázat. Tak tady je z toho patrno, že je to hrabárna. Jdem dál. Lukáš, Hanka. A tak hezky napíše, pičo, umí i česky. Výborně. Vidíte, já se nestydím vám to takhle přečíst, aspoň je vidět, co za inteligenty se občas píše. Koukáte, jedou bleší trhy u Elektry 7 na Praze 9. To každou sobotu neděli. Vstupné 20 korun přes turné. 50 korun, 70, 70 korun. Parkovné, tady čtu cedulku 50 a už to čtu nahlas. Setínské svítí sluníčko, takže opět tichá závist. Tady nám prší. Střídá se nám tady deštík s větříkem. Nevadí nám to. Náušnice, dívejte, tady mají tady takový krabičky s různýma, ať nemůžu říct šperky, no, ne, to je bižuterie. Kdyby vedle něho padaly trakaře nebo hořela kuchyň, tak je mu to jedno. Přátelé, kvůli to teď toho máte opravdu co nejvíc. Takže opravdu velká většina prodejců to už začala i balit dokonce, nejenom, že nevím, dávají dobrý den, ale už začínají i balit. Vidíte, takhle prázdné místa, bohužel. To zase bude smutných očí, zničenýho zboží. Ale to víte, větru, dešti zatím neumíme poručit. Ale stále se zdokonalujeme. Tady jsou taky nějaká vzduchovka. Ale co to je? A to druhý? Taky vzduchovka. Taky vzduchovka, jo? A lámačka, nebo to je na bombičky? To vypadá zajímavé. No. To je hezký. To i takovouhle vzduchovku. Po čem jsou? 18. Kdyby někdo zájem na E47 právě v tuto chvíli. Takže tam fakt něco hořelo, hele, když jezdí hasiči. Jako kous to byl hezký. No. Ale už nám to nekouří, takže už to asi nehoří. No. Hasiči asi přijeli s křížkem po funuse. Přátelé, šicí stroje taky se občas ukážou. Nejvíc jich tady bylo v době korony. To jsem vám tam v jednom z těch videů u toho prodejce postál deal, dokonce i s cenama. Bylo jich tam fakt spousta, měl tam, já nevím, 6, 8, další burzu měl další. Ale od doby, co už začíná rozvolňování a není potřeba tolik šít, tak těch strojů je tady čím dál méně. Ale nevěžte hlavu, vláda vyhrožuje, že přijde druhá, třetí vlna, takže šicí stroje zase budou. Zase pár kousků pneumatiky. Prosím, dobrý den, pěkně. To jsem já. Nazdar, Dežo z Bangladéža. Dobrý den. A doslova, přátelé, jo? Na Moravě se říká Dežo z Bangladéža, tak ten človíček je opravdu z Bangladéže. Když jsem mu to poprvé ze srandy řekl, že je Dežo z Bangladéže, tak na mě vytáhl pas a bydliště měl opravdu Bangladéž. Zahradní grill. Vidíte, přátelé, opravdu zboží rozmanité, jak říká, močroubečku, přes hrnec, mikrovlnku, televizi, záclony, závěsy,
široká škála. Tak, tady obejdeme kolečko, Ečko. Tady jsme nezačínali, ale vidíte sami, lidi mají přikryto. No, kde jsme byli, kde jsme byli. Tady to, tady všecko přikryté. Přátelé, mrzí mě to. Vidíte to sami, valná většina věcí je přikrytých. Ahoj, Ivanko. Věci, kterým déšť nevadí, ty vidíte takto vystavené. A zbytek místa prázdný. Lidi se snaží, aby si zbytečně nezničili zboží. Improvizovaně přikryté dekama, plachtama, pytlama. Takže dneska je to vyloženě jenom o tom podívat se, kolik tady máme asi lidi, tady to je spousta knih, chápu, že jsou teda všechny přikryté, byla by to škoda toto všechno přijít. Na kávu, tak to ani nevím, kde jsem viděl, možná jestli půjdeme znova kolem, ahoj, možná jestli půjdeme znova kolem, kouknu se tam. Tady koukáme zase prodejce, který nám tady tak trošinku porušuje naše pravidla. Ale vzhledem k tomu, že máme dneska vážně tak škaredý počasí, tak to budeme tolerovat. Minule se někdo ptal na nože, vidíte, i prodejce s nožema sem jezdí. Tady to vypadá vyloženě na specialistu. Já jsem vám posledně ukázal pár malejch. Kdyby někdo měl cestičku kolem, momentálně na D42. Samozřejmě platí, jak říkám vždy, pouze dnes na tomto místě. Příští sobotu může stát na jiném, nebo může mít už. Tady máme další vrstvu ledniček, hezky. Dělo. Ahoj, kde jste byli včera? Aha, no včera tady nebyla ani jedna lednička, tyjo. No, ani jedna tady nebyla. Mně se furt lidi ptají na nějaké lednice. A hele, řekni mi teďkom tady tyhle, ty, jak jsou 4, zleva doprava. Půl roku garanci mají. Dokonce půl roku tady. Já normálně standardně mají 3 měsíce. Půl roku, takže pán tady, prosím pěkně, kdybyste můžu takhle, jo. Pán vám tady dá půl roku garanci, máte to teď na videu natočený, takže se nemusíte bát. Stojí 2.8, 3.3, 2.000. Tak vidíte, 2.8, 3.3, 2.000. 18.2000. 18.2000. Tak. 6 kilový po 2200. Tak, 6 kilový po 2200, snad jsem dneska nabažil. Tak, díky. Přátelé, takže kdyby dneska měl někdo ještě cestičku D39, D38, dneska jich tady máme spoustu. Pán říká, že sem jezdí jenom v neděli. Třeba když jsem mu řekl, že tady včera nebyla ani jedna lednička, ani jedna pračka, tak přijde i zítra, teda zítra, příští sobotu, bože můj, já dneska melu. Ahojky. Takže já to projdu sem. Hned tady na rohu máme další. Ta neděle je dneska plná ledniček a praček. Dneska to video vypadá, že je celé jenom o ledničkách a pračkách. Projdeme to tady. Tak jenom pro inspiraci, vidíte, lidi tady jsou. Deštníky už moc nevytahují, ale prší pořád. Cvakat do telefonu. A nechci riskovat, že mi to začne něco dělat s telefonem. Dneska jízdní kola, zase spousta, na místě D20, kdybyste ještě teď přijeli, máte možnost, spousta pneumatik. Zdraví mládenci, krásný přepravkový prodej tady. No jo, je to smutný v tom dešti, a víte, někteří se toho nebojí. Notebooky, v dešti, nářadí,
Ten deštík tomu přidá další patinu. Ahojky. Ptal se mi tam někdo na náušnice. Tak dívejte, takovýhle mističky. Dneska na D24. Pokud si ještě stihnete přijet. Mají schovanou před deštěm. Vidíte. Další prodejce s ledničkama. Dneska už mi to opravdu přijde, že je to všechno jenom o ledničkách. Ale cen jsem vám řekl už dost, takže se nebudu tady teď zastavovat. Já to tady takhle profrknu. Zase vidíte, co vše tady můžete koupit. Pultíky prázdné, před deštěm schované. Čokoládová fontána. Za co je ta fontána? Za kolik je ta fontána? Za 300, vidíte to. A za 1000 koupíte novou a máte za 300 krásnou, určitě plnou čokolády. No, tak to vám nedokážu ani vyvrátit, ani potvrdit, ahoj. Poprosím tě, podrž mi ten deštník chviličku. Já si jenom potřebuji otočit hodinky, protože minule jsem to propás. Tak, děkuji za spolupráci. Úžasná spolupráce, máme tady skvělý prodejce. Tak, dívejte zase. Zase vidíte, že nic nevidíte. A to už máme skoro půl hodinku za sebou. Tak snad aspoň takhle přes ten igelit. Odvoz. Vím, že odvoz funguje u většiny těchto prodejců s ledničkama, s pračkama. Dokonce se s něma tady dá domluvit, že vám to dovezou i v týdnu, že to nemusí odvážet vysloveně po burze, po skončení burzy. Ahojky, dobrý den. Ale vím, že funguje ten odvoz, jestli tam ještě chytnu nějakého ledničáře, tak se ho schválně zeptám. Teď se tady opravdu strašně špatně mezi těma deštníkama chodí. Tak to vidíte, i když prší, náladu to lidem nebere. Dobrý den. Musím kouknout, kde jsem viděl ty ledničky, abych se jich zeptal, ale ty byly asi vepředu. Uvidíme, když to stihnu, ještě se tam zajdu někoho zeptat. Takže tady máme pneumatiky. Standardně, když vám takhle ukážu místečko. Chlapci, či jsou ty lednice? Takže přátelé, já si opravdu myslím, že to, co tam hořelo, byl snad žižkovský vysílač, protože už po třetí mi to napsalo, že je přerušeno. Takže opět chviličku počkám. A ptal jsem se tady prodejce, co má tyhle ty lednice, tak tenhle zrovna odvoz nenabízí. Ale stačí se zeptat těch lidí, já vím, že to dělají, že ty odvozy fungují. Jsou tady dokonce mezi prodejci i lidi, kteří nabídnou odvoz jen tak. Přátelé, je to strašný. Takhle prázdno tady. Je to smutný. Deštík nám tady trošinku. Aspoň tak to podíváme, co tady. Ahoj, ahoj. Nevím, jestli to stihnu tam k tomu dojít, ať nemáme zase zbytečný dlouhý video, ve kterém nic nevidíte. Takže jenom ještě v rychlosti závěrem něco málo zeleniny v našem sektoru farmářských trhů. Pro představu zase naštveme Moraváky, kteří minule psali, že my v Praze máme levnou zeleninu. Španělské pomeranče 18, banány za 20 a tradiční.
už zapad. Tohle nevím, to bych vám vytvořil.